Ale to, co je u Boha bláznivé, to si vybral Bůh, aby zahamboval moudré. A co je u světa slabé, to si vybral Bůh, aby zahamboval silné. A co je u světa neurozené a méně cené, to si vybral Bůh, vybral dokonce to, co není, aby zrušil to, co je. Aby se žádné tělo nemohlo před Bohem chlubit. Vy však jste z něho v Kristu Ježíši, jenž se nám stal moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením, aby se stalo tak, jak je napsáno, kdo se chlubí. A to je krásný, jak se to doplňuje s naším textem, i když jsem to vůbec neplánoval. Kdo se chlubí, ať se nechlubí tak, co dělá, nebo co bude dělat, tak jako ti lidé, o kterých jako mluví. Ale ať se chlubí v Pánu. A to je závěr prvního videa, který jsem natočil. Pro křesťan se má chlubit v Pánu. Nemá se chlubit tím, co vykonal. Nebo co vykoná. A kdykoliv, co vykoná dobrýho. A proč by se měl chlubit? Jako by to bylo něco, co sám neobdržel? V Efeským 20 čteme, že jsme byli stvořeni v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem připravil. Všechny dobré skutky, které kdykoliv uděláme, Bůh předem připravil. My se nemáme čeho chlubit. Od špičky prstu na noze po poslední vlas na hlavě. Cokoliv je v nás dobrýho, je to jenom proto, že to udělal Bůh a že to je Boží dílo. A proto se nemáme chlubit, nemáme mluvit, jako bychom byli pány svýho osudu, nebo jako bychom měli pod kontrolou svůj vlastní život. Že my jsme se nestvořili, nerozhodli jsme se, kde se narodíme, komu se narodíme, a většina z nás se ani nenaplánuje, jak zemře. Vlastně je spousta věcí, které se dějou v našem životě, po kterým nemáme kontrolu. A vlastně i základní věci, jako jsou naše touhy, naše preference, kdo způsobil, dal sám ve svém srdci nějakou zásadní změnu, aby se změnily jeho touhy. To může udělat jenom Bůh, který dává nový srdce. A proto bychom měli Boha zohledňovat ve všem, co děláme. Ať už děláme, ať už pracujeme, ať už studujeme, ať už sloužíme ve sboru, v církvi, kdekoliv. Naše myšlenky se musí upínat k Bohu a spoléhat se na něj. A nemáme se chlubit tím, co jsme udělali, nebo jako bychom byli něčím zvláštním. Ale máme se chlubit pouze v Pánu Ježíši Kristu. Amen.